Vítám diváky Škoda YouTube kanálu. Dnes je zcela výjimečné tiskové konference, která je výjimečná hned z několika důvodů. Bude se hovořit o Tour de France. Škoda Auto je již 10 let oficiálním partnerem tohoto legendárního závodu, kterého se pojede již 100. ročník. Škoda Auto také dnes plní několik konkrétních snů konkrétním lidem. Jeden ten sen tady za mnou stojí, ale teď nebudu předbíhat, to uvidíte za malou chvíli z tiskové konference. Vážené dámy, vážení pánové, před startem prestižní časovky jednotlivců s cílem na slavné Mont Saint-Michel, která se jede 10. července, vyrazí ze startovní rampy na trasu dlouhou 33 km také jezdec v dresu Škoda Auto. A tím jestli nebude nikdo jiný než šestinásobný paralympijský vítěz a světový šampion, úřadující paralympijský vítěz časovce z Londýna a také handicapovaný sportovec roku Jiří Ježek. Jirko, naposledy jsme se viděli na autosalonu v Brně. Tam si cinkal klíčky, teď už je Oktávka doma. K jednomu snu přidala, nebo k jednomu přání, přidala Škodovka ještě další účast na Tour de France. Nepřipadáš si jako v pohádce? Tak je to samozřejmě strašně příjemný a dva takovýhle bonusy za jeden den člověku se nestává pokaždý, takže já jsem hrozně rád, že zaprvé dneska přebírám novou Oktávku kombi, která je pro mě skvělým doprovodem vlastně na závody a tréninky a tím nejpohodlnějším dopravcem za sportem, ale hlavně je v tom i ten bonus účasti na Tour de France, což je pro mě splněný sportovní sen a vlastně naplnění té sportovní kariéry. Jsem velmi rád, že mezi námi dnes také David Vlk, mladý, talentovaný fotograf a jak asi by se dalo už odhadnout, my také Davida vyšleme na letošní Tour, tak aby pořídil fotodokumentaci z vystoupení Jirky Ježka. Davida s Jirkou pojí něco, co na první pohled není viditelné. David má totiž stejný handicap jako Jirka a navíc v motorské nemocnici úspěšně překonal vážné onemocnění a právě v této době mu byl Jirka největším vzorem a největší nadějí. David Vlk má tak možnost setkat se osobně se svým velkým vzorem a navíc má tu čest stát se jeho oficiálním fotografem po dobu Tour de France. A jaké to je, když Vlk fotí Ježka? Na to se zeptáme mladého nadějného fotografa Davida Vlka. Davide, Jirka Ježek byl tým velkým vzorem. Jaké je to stát se součástí jeho týmu a jet na Tour de France? Na Tour de France jsem chtěl jet už odmala, ale málo kdy jsem to i viděl v televizi, protože jsem neměl čas. A jsem hrozně rád, že jsem se setkal s Jirkou. Chtěl bys něco vzkázat divákům Facebooku a Škoda YouTube kanálu? Jak se mají toho svého snu držet, pokud nějaký mají? Co mají pro to dělat? Pokud mají sny, teda měli by mít sny, protože jinak to v životě moc daleko nedotáhnou. A když mají sny, tak by se měli jich pevně držet a nestrácet sebe důvěru. Našim hrdinům přejeme na Tour de France hodně štěstí a jejich příběh budeme pro vás sledovat. Škoda. Simply clever.